Nejstarší říše světa. Část 51. Líčení historie vzniku české státnosti se mi jaksi protáhlo. Původně jsem měl záměr dokončit své povídání 50. částí, ale nalezl jsem tolik velmi zajímavých informací, které zase nejsou tak veřejně známé, že jsem byl nucen prodloužit tento nejdelší můj cyklus ještě o jednu část ta ale ještě nebude poslední. Rád bych totiž více pohovořil o bratrské dvojici Václav Boleslav, ale i o dalších knížatech, kteří se zasloužili o náš stát. V minulé části jsem dospěl k otci knížete Václava a Boleslava. Budu o těchto dvou osobnostech hovořit poměrně podrobně, protože je celá její historie jednak velice zajímavá a za druhé, a to podle posledních výzkumů, i trochu jiná, nežli se nám to dříve prezentovalo. Rozdíly jsou již ve dvou starých písemných dokladech. Zatímco starší a celé události o svatém Václavovi časově blížší Kristiánova legenda hovoří o knížeti Václavovi jako o normálním vládci, byť poněkud odlišného života, a ani v jediném případě se v této legendě nehovoří o jím konaných zázracích, v kosmově kronice se to jimi jenom hemží. A další zajímavost. U obou těchto spisů se velice málo oba autoři věnovali právě Václavově smrti. Ale vezmu to od počátku. V prvé řadě je nutné uvést, že o životě knížete Václava chybí dostatek spolehlivých pramenů a základem našich vědomostí jsou tedy legendy. A zde jsme u problému. Žádná legenda nikdy nepopisovala věrně a pravdivě život toho, o kom se vytvořila nýbrž jej líčila takového, jakého si jej autoři přáli mít. <kly> Další prameny historikové čerpají ze zahraničních pramenů, z především z o mladšího saského kronikáře Vidu který nebyl legendistou, nýbrž kronikář. Z nepísemných pramenů to jsou pak poznatky archeologů a paleoantrologického výzkumu ostatku přemyslovců, které prováděl náš velmi významný a uznávaný antropolog Emanuel Veček. K jeho výsledkům zkoumání ostatku Václava se ještě dostanu. Kníže Václav, později nazvaný svatým, se údajně narodil, neboť to nevíme přesně, nejspíše ale v roce 907. Později se dovíte, že toto datum jaksi neodpovídalo jeho věku podle antropologického zkoumání. Zemřel naopak od 28. září nejspíše roku 935. Dlouho, byť nesprávně, se jako rok jeho úmrtí uváděl rok 929, od kterého se nyní již zcela upustilo. Uvádí se zatím, že jeho otcem je zcela jistě a prokazatelně kníže Bořivoj I. Ovšem dále se uvádí, že jeho matkou byla Drahomíra z rodu Havolanů. A tady nám to jaksi nesedí. Podle zkoumání profesora Emanuela Vlčka, lepky svatého Václava, šlo nepochybně o muže starého minimálně 40 až 45 let. A co ještě víme? Jeho údajná matka Drahomíra se s největší pravděpodobností narodila roku 890. Když byl Václav z největší pravděpodobností, musím říkat, zabit ve věku 45 let v roce 935, musel se narodit také v roce 890, tedy ve stejném roce, jako se narodila Drahomíra. A nyní si vezměme nižší udaný věk Václava v době své smrti, jak uváděl Emanuel Vlček, tedy že Václav zemřel ve 40 letech, protože on řekl rozmezí 40 a 45. To by znamenalo, že se musel narodit v roce 895 a to bylo jeho údajné matce drahomíře pouhých pět let. Z toho nám tudíž vyplývá, že matkou svatého Václava drahomíra být prostě nemohla, ale že matkou byla nám neznámá žena, pravděpodobně souložnice nebo konkubína knížete Bořivoje I., o nichž, jak je známo, se pozdější katoliští kronikáři Vůbec nezmiňovali. A co nám tedy z toho všeho, co víme dále, vyplývá? Z legendy známo, že Boleslav byl mnohem mladší než jeho nevlastní bratr Václav a jeho šmatkou byla skutečně až zákonitá manželka knížete Bořivoje prvního drahomíra. Legendy dále uvádějí, že neměla Václava ráda a vždy dávala přednost mladšímu Boleslavovi. No, není se co divit. Václav nebyl jejím synem za to, Boleslav ano. Legendy dále uvádějí. Další fakt, vyplývající z legend. Svatého Václava od dětství vychovávala babička, manželka jeho děda, svatá Ludmila. Proč asi nežil Václav spolu se svou údajnou matkou Drahomírou jako mladší Boleslav? I ten byl sice později poslán k babice na východu, ale Václav u ní byl, jak říkají legendy, od malinka. Asi protože Drahomíra nebyla jeho matkou, a logicky upřednostňovala vlastního syna nežli vyvdaného, i když jej Bořislav jako legitimního nástupce tedy Václava uznal. A jsme u dalšího faktu vyplývajícího z legend. Václav se ujal vlády nejspíše v roce 925 a vládl pouze 10 let. Z dalších historických pramenů víme, že za jeho vlády se české území, konkrétně Václavovo knížectví, nijak nezvětšilo, prostě zůstalo takové, jaké je po otci zdědil. O tom, jak vládl Boleslav I., později si povíme za chvíli. Teď jsme u Václava. Podle legend se měl narodit ve Stochově na hradišti a hned se jeho výchovy ujala babička svatá Ludmila. Údajně se mu na budči dostalo v té době u panovníku neobvykle vysokého vzdělání, které pravděpodobně spočívalo, spočívalo ve studiu latinského žaltáře. Podle staroslovenské legendy Václav pečlivě studoval i slovanské. Kníž. Když 13. února 921 zemřel kníže Bořivoj, ujal se legendské vlády vdova Drahomíra. V té době byl k babice Ludmile na výchovu poslán i mladší Boleslav. A právě nyní vypukl mezi oběma ženami spor, veliký spor. Legendy líčí, že se jednalo o křesťanskou víru, kterou učila Ludmila oba mladíky, což se nelíbilo pohanské drahomíře. Jenomže takto to později popisovali katoličtí duchovní. Ve skutečnosti se jednalo o politiku. Obě ženy se totiž snažili vládnout podle svého. A šlo o Sasko, kam se přesunula v rámci východofranské říše moc z Bavorska a Ludmila byla pro podstatnou závislost na vůli sasů, jako silně věřící křesťanka, uznávala nadvládu saských biskupů a tím pádem nadvládu nad celým knížectvím i východu franské říše. Naproti tomu Drahomíra sasy nesnášela a tvrdila, že král Jindřich Ptáčník pomocí Ludmily usiluje o zahrnutí českého knížectví pod svou absolutní nadvládu. Celý tento, a my víme, že nikoli v náboženský nebož politický boj dvou mocných žert knížectví, vyústil až ve vraždu svaté Ludmily. Podle legend měli zavraždět, Ludmilu zavraždit dva družiníci, drahomíry, Tuna a Gomon. Pravděpodobně to byli vikinští zornéři, kteří fungovali jako osobní stráž. A ti měli Ludminu uškrtit její šálou, aby neprolili její krev. Neměla, nesměla se totiž stát světicí pro což byla prolitá krev nutností. Až teprve mnohem pozdější katolické legendy tento spor líčí jako čistě náboženský. Ty první se o víře vůbec nezmiňovaly. Ludmila byla zavražděna na hradě Tetíně, kde byla i pohřbena u hradební mzdy, zdi a Václav hned po usednutí na knížecí stolec v roce 925, bylo to na podzim, nechal Ludmily ostatky vyzvednout a převést do Prahy. Někteří historikové sice uvádějí, že nastoupil Václav na trůniž v roce 921, ale nejsou proto důkazy. Takže nejspíše platí rok nástupu na stolec rok 925. Podívejme se na jeho desetiletou vládu. Tehdejší přemyslovské knížectví se rozkládalo jenom ve středních Čechách, bráno podle dnešního stavu. Na území ohraničeného hradišti, která byla přibližně v 30 km okruhu, kolem ústředního sídla, tedy Pražského hradiště. V ostatních částech dnešních Čech byla zřejmě další malá česká knížectví, která jsou mnohdy považována za samostatné kmeny. Václav se logicky dostával se sousedními vládci do vojenských konfliktů, tak například Kristianova legenda uvádí vojenský střed Václava s kouřímským knížetem, kterého Václav s vojskem porazil, ale vládnu mu ponechal za slib neútočení. To by nasvědčovalo tomu, že Václav usiloval o upevnění moci ve svém stávajícím knížectví na místo jeho rozšiřování. Byla to nutná reakce na stále expanzivnější politiku Saska, které jeho území neustále ohrožovalo, tedy přemyslovské knížectví. Mnohem pozdější Dalimilová kronika uvádí, že kouřimský kníže se jmenoval Raclav, a vedl samostatnou a vstřícnější politiku k Sasku, což mohlo být i příčinou sasko-bavorské vojenské intervence do Čech roku 929. V té době vládl ve východofranské říši Jindřich Ptáčník, který po celý svůj život usiloval o dobití a ovládnutí tehdejších Čech. Na druhou stranu o jistém výsadním postavení Václava svědčí i to, že po porážce Čechů v roce 929 se Václav zavázal za celé Čechy, tedy nejen za své knížectví, ale i za ta ostatní malá, odvádět tribut. Pravdou je, že jak řivní stříbra, tak voli ani poslušný Václav neodváděl pravidelně, takže mu musel Jindřich Ptáčník často vyhrožovat opětovným vojenským vpádem. Ale ani v samotném jeho knížectví byly problémy. Je naprosto zřejmé, že spor mezi Drahomírou a Ludmilou nebyl jen sporem jich dvou osobně, ale že každá z žen měla mezi velmoži poměrně velké množství příznivců. Takže politická scéna tehdy byla rozdělena na dvě strany. Zpočátku musel Václav řešit vše tím, že poslal Drahomíru do vyhnanství, čímž velmi oslabil její politické křídlo. A teprve, když si udělal v zemi pořádek, povolal Drahomíru zpět. V pozdější době Václavy vlády, tak docházelo téměř k pravidelným střetům s mladším Boleslavem, k němu se samozřejmě připojilo matčino politické křídlo. Boleslav totiž v podstatě vazalství k Jindřichu Ptášníkovi neuznával a, a Václavovi je vyčítal. Boleslav byl zastáncem boje, Václav diplomatiky, a podřízení se evidentně silnějšímu protivníkovi. Pozdější legendy využili Václavu v velmi pozitivní vztah ke křesťanství a vytvořili z něho neuvěřitelný ideál mnicha na trůně. Přehnaně asketický obraz knížete, který ve skutečnosti až tak asketický nebyl, je možné přičíst vlivu ideálu zbožnosti klunýského hnutí, který českou obraz zasáhl až ve druhé polovině desátého století, tedy právě v době vzniku legend o Václavovi. A tady jsme u jádra pudla. Zatímco rané legendy o Václavovi hovoří jako o statném, statečném a bojovném rytíři, pozdější legendy ovlivněné, ovlivněné tímto hnutím o něm již vyprávějí naprostý opak. Že kácel pohanské modly, vlastnodušně pěstoval révu nebo obilí, aby mohl osobně péci hostie, nebo jak osvobozoval otroky. To všemu bylo později připsáno ke zvětšení jeho křesťanské cnosti, ovšem bez jakéhokoliv historického základu. Také jeho značné výstavby kostelů není absolutně nijak doloženo a nejspíš to je pustý výmysl, ovšem s jednou výjimkou, a tou je Praha. Tam skutečně nechal Václav postavit asi v roce 930 na pražském hradišti kostel zasvěcený svatému Vítu, jehož ostatek získal Václav od Jindřika Ptáčníka po své porážce a slibu poslušnosti v roce 2929. Já se k tomu ještě vrátím později. Tímto ostatkem byla později v kostele archeologicky doložena světcová ruka. Není však pravda, že to byl Václav, kdo nechal postavit kostel Pany Marie. Jako vůbec první křesťanský kostel je totiž nechal postavit již jeho dět, Bořivoj první, jeho strýc Spitihněv nechal radiště opilnit balem a hradbou, a otec Vratislav postavil druhý a větší kostel svatého Jiří. Pro stavbu již třetího kostela v tak krátké době musel mít Václav silný důvod. A tím bylo symbolizovat a reprezentovat Prahu a celé knížectví především před Římem protože velká rotunda svatého víta byla při postavena přesně po vzoru římského kostela. E, samozřejmě mu to někdo tam namaloval. Zajímavý je pohled na zahraniční politiku knížete Václava. Nejdůležitějším byl zřejmě jeho vztah k východofranské říši, kde se po vymření karlovců roku 911 jednotný stát rozpadal a začalo se formovat nové evropské mocenské uspořádání které vyústilo později, po jeho smrti v roce 962, v založení svaté říše římské o tou prvním. Ale to se již Václava, jak víme, netýkalo. Ten se orientoval v zahraniční politice na Bavorsko, kam také spadala česká křesťanská církev, to pod řezenskou diecézi. Odtud se však mocenské centrum přesunulo do Saska. Jehož švévoda Jindřich Ptáčník, mimochodem to byl otec pozdějšího císaře a zakladatele římské říše národa německého Oty prvního, byl roku 919 zvolen východofranským králem. Toto nové mocenské uspořádání se sídlem Sasku musel, ač velmi nerad, uznat i bavorský vévoda Arnulf, který se však vzepřel a Jindřichův královský titul uznal až po velké prohře ve válce v roce 921. A právě proti Slovanům směřovala výbojná politika Jindřicha Ptáčníka, jemuž se musel Václav zcela podrobit. Na jeho vojenskou sílu česká vojska však nestačila. Tato změna donutila Václava k přehodnocení své zahraniční politiky. Do té doby byly Čechy orientované právě na Bavorsko a pravděpodobně i na severní slovanské sousedy, z jejich knížecích rodů pocházely manželky Václavova otce i děda. Václav byl součástí vzniklé aliance Slovanů proti Sasům. Podpořil nepřátelský postoj Maďarů vůči Sasům, čím se dostal do jakési politické izolace poté, co se Jindřich Ptáčník dohodl s nebezpečnými Maďary, kterým se dokonce zamír s nimi zavázal platit vysokou daň, kterou ovšem chtěl vybírat právě od Václavova knižectví. To je o něch 400 hřiven stříbra a 150 volů ročně. A ještě dodatek. Málo kdo ví, co to byla ona zmiňovaná hřivna. Taky jsem to nevěděl. Bylo to stříbrné platidlo odlité ve formě jakéhosi půl měsíce či zahnutého proužku stříbra, a každá tato stříbená hřivna musela mít naprosto stejnou váhu a rozměry. O tom, jak si Jindřich Ptáčník podmanil Čechy, vypráví saský kronikář Vidukind. A teď jsme u toho roku 929. V tom se totiž Jindřich Ptáčník kvůli českému knížectví spojil se svým nepřítelem Bavorským Arnulfem, postavili společné vojsko a vytáli do Čech. Cestou k Praze svedli několik vítězných bitev, a přitáhli před opevněnou Prahu. Václav moc dobře věděl, že nemá šanci na úspěch ve válce a tak, jak píše doslova Vidukind. Teď citují Vidukinda. U hradu Čechů vzal jejich krále v poddanství, tedy Jindřich a vyměřil onen známý tribut. To se všeobecně ví, ale co se neví, že tento tribut, znak naprostého poddanství, nevznikl za panování Václava. Čechy již mnohem dříve v různých dobách a nepravitelně odváděli tzv. daň míru, což je latinsky, se to nazývá tribut pácis, do franské říše, konkrétně právě do Bavorska. A to již od dob Karla Velikého, tedy od roku 806. Jediné, čemu se Václav zavázal, bylo, že tento daný tribut bude platit pravidelně, jinak nebude zaručen mír. Ale ono to mělo zase háček. Dříve se tribut dodával do Saska a co si budeme povídat, ve vodovi Saskému Arnulfovi se penízky hodili a komu ne, že? Fakt, že nyní museli Čechy platit za mír do Saska a nikoli do Bavorska, znamenalo, že se o tom musel Arnulf s Jindřichem Tážníkem dohodnout a nebo k tomu byl Arnulf silnějším Jindřichem donucen. Na druhé straně to Čechům pomohlo, to si musíme přiznat. Právě se totiž rodil český stát a pokud by se byl Václav nepodvolil, státní útvar by vzniknout nemohl. Jindřich, Jindřich Ptáčník byl totiž válečník a moc rád válčil určitě by si celé naše území podmanil, vojensky zcela ovládl a dosadil by sem německé správce a tudíž i velké množství německého obyvatelstva a právě toho se Vásav obával a proto se podvolil. Poplatek z celých Čech, neboť se na něm museli podívat všichni vladykové rodu, čímž je naprosto zřejmé, že ti si to vymohli na lidech, byl různý. Buď ve formě onho zmiňovaného stříbra nebo zlata a dobytka, a je historicky doložen až do roku 991. To znamená, že tribut se platil i za života Václava. Ovšem tvrzení kosmy o něch čtyři, čtyř stovkách někdy se uvádělo i 500 říven a 120 až 150 vole, volů však není nikde historicky doložen, i když to vešlo do českého historického povědomí. Nikde se tyto počty neobjevily. A nyní se dostávám ke smrti knížetová Václava, později nazývaného svatým. Nejdříve ocituji nejstarší legendu, která vznikla v nejkraší době od této události, Kristiánovu legendu. Pro ty, kteří by chtěli o ní vědět něco podrobněji, tak uvádím, že byla psána latinsky a text začíná slovy Crescente fide Christiana, což překadu znamená, když zrůstala křesťanská víra byla tato legenda napsána v poslední třetině desátého století a byla velmi stručná, pouze šest stránek, alespoň které se dochovaly. Popisovala život a mučednickou smrt knížete Václava a podle těchto slov je nazvaná tedy jako Kristiánová legenda, i když autor, celá jistě nějakým mnich se jmenoval jinak, ale jméno známe není a proto se označuje takzvaný Kristián. Ten píše, že Boleslav pozval svého bratra Václava na hostinu při příležitosti svátku svatých Kosmy a Damiána k sobě do Boleslavy. Tehdy se ještě nejmenovala stará, ta druhá, mladá, ještě neexistovala. <kly> Druhý den ráno, ještě před rozedněním, se Václav vydal na ranní pobožnost. Potkal cestou zpátky Boleslava, ne tam, ale zpátky, a řekl mu, včera si nám pěkně posloužil, Bůh ti to oplať, a Boleslav mu odpověděl stekle. A dnes ti chci takhle posloužit. A udeřil ho plochkým mečem do hlavy. Způsobil mu jen menší zranění. Ale Václav mu vytrhl meč, odhodil ho, protože nechtěl prolít krev svého bratra. Boleslavovi družiníci poté Václava zabili. Ovšem, první staroslovenská legenda byla podrobnější. Jinak tato legenda je textem vzniklým v polovině desátého století, a je ve formě politického a historického vyprávění. Jehož cílem byla oslava svatého Václava, po jeho smrti zřejmě nedlouho vznikla tato legenda staroslověnská. A tam se píše toto. V noci po hostině se spytlenci poradili s Boleslavem ve dvorci jednoho z nich, Něvsi, jak vraždu provedou. Po raním střetu obou bratrů, který se měl odehrát v bráně, přispěchal v tuža, a těl Václava do paže. Václav se udíkal schovat do kostela. U dveří chrámu, které byly nejspříše zamčené, její tyra a česta ubili a hněv se ho nakonec probodl mečem. Kněz krastěj tělo přikryl, tak jej drahomíra odnesla do knězova domu, ošetřila a odnesla do chrámu. Pobožnost nechal vykonat Boleslav a povolal k tomu kněze Pavla. A není poznámka mimo text této staroslovenské legendy. Zřejmě to byl hlavní pražský kněz, tedy ten kněz Pavel, již od času Ludmily. A teď se vracím k tomu původnímu testu. Pro následování a zabíjení byli i Václavovi stoupenci, včetně urozeného mužem Stiny. Kristiánova legenda pak o dalším dění uvádí toto. Vrahové svatého mučeníka rychlou jízdou do Prahy pospíšili a všechny jeho přátelé rozlišným způsobem krutě zahubili a jejich děti do hlouby řeky Vltavy potopili. K tomu musím dodat, že se historikové domnívají, a bylo to uvedeno v legendách, že Václav byl ženatý, ale děti neměl. Prý se dohodl s manželkou, tak to alespoň uvádějí legendy, které z něho později udělali světce, a podle tehdejších církevních zvykostí bylo obcování s ženou u svatého muže nepřijatelné, tak on se s manželkou prý dohodl spolu s ní, že budou žít jako bratr se sestrou. Ovšem, jinde se uvádělo, že měl s jakousi jeho ženou, pravděpodobně konkubínou, syna z Braslava, který byl také Boleslavovými muži zavražděn, právě utopen v té vltavě. Současní historikové Jmenují například známého historika a spisovatele Vlastimila Vondušku, kteří věnovali zkoumání tehdejších všech dostupných textů velmi mnoho času dospěli k jiné možné hypotéze, jak vraždě tehdy mohlo dojít. Z textu jasně vyplývá, že k vraždě knížete Václava došlo 28. září. Mnoho pátrání však zabralo určení roku. Až do 60. let minulého století se tradovalo, že se to stalo v roce 929. Ovšem, astronomové podle jistých náznaků v textu toto datum zpochybnili. A nakonec je jako definitivní rok smrti svatého Václava stanoven rok 935. A jenom perlička. V roce 1929 se za první republiky konali ohromné Václavské slavnosti k Miléniu, tedy k tisíciletému výročí smrti Václava. Z těchto slavností dodnes existuje mnoho filmových záběrů. No, a nakonec se ukázalo, že se tyto slavnosti měly konat až v roce 1935, ale to již na tehdejší Českou republiku čekali jiné starosti a mnohem horší. A nyní zpět k Václavovi. Událost se měla stát u kostelíka svatého Kosmy a Počátkem 90. let byl ve Staré Boleslavi, přímo v místě, kde se měl onen kostelík nacházet, prováděn velmi podrobný a také odpovídající dlouhou dobu trvající archeologický průz. Z pramenů se vědělo, že kostelík Kosmy a Damiana byl dřevěný a nedochoval. Při výzkumu se ale našly základy kostelíka hned vedle citadely někdejšího hradu Boleslava, které s největší pravděpodobností odpovídaly umístění toho kostelíka. Pozdější kaple Kosmy a Damiána, stejně jako svatováclavská bazilika, kde je v suteréno umístěno okno a dveře, u kterých zemřel svatý Václav, byly postaveny později a ono okno s dveřmi je pouze replika, byť historická a velmi stará. <těk> K vraždě knížete Václava se popsali stohy papíru a snad stovky knih. Někteří historikové, například Václav Fonduška, přišli s hypotézou vraždy Somilu. Podle něho se mohli v raním šeru oba vraci pohádat a pravděpodobně je i pravda, že Boleslav fyzicky mnohem slabší vytáhl meč. Václav mu je však bez problémů sebral a hodil na zem. Všechno zpovzdáli sledovala, dnes bychom řekli osobní ochranka knížete Boleslava, Tuna, Tyr s Čestou, kteří se domnívali, že mezi bratry došlo k boji a proto, jak jim velela povinnost, neváhali, přiběhli a svého pána bránili, přičemž Václava zabili. O tom, že nebylo Boleslavovým úmyslem Václava zabít, svědčí i fakt, že to byl právě Boleslav, který po naprostém upevnění moci na knížecím stolci tři roky poté dal tělo Václava s pětou vyzvednout, převést do Prahy a důstojně pohřbít v kapli na Pražském radě. A byl to právě kníže Václav, který se nejvíce přičinil o to, aby byl jeho bratr svatořečen. Tehdy, po násilném předřetí moci, než bychom řekli po ozbrojeném puči, bylo všude v Evropě zvykem, že se likvidovali všichni, kdož by mohli mít alespoň jen náznak práva na trůn. Takže se Boleslavovi služebníci chovali přesně v intencích zvyklostí té doby. Václav je vůbec prvním českým světcem z první vládnoucí dynastie přemyslovců. Je symbolem české státnosti a patronem země a je zřejmě nejoblíbenějším českým svatým mučeníkem. Stal se postavou, jejíž tradice se hrála důležitou roli v emancipaci českého státu a přemyslovské dynastie v rámci tehdejší i pozdější křesťanské Evropy. A nyní jsme u velice důležitého faktu, který významně přispěl k jeho svatořešení a popularitě. Kníže Václav, jak jsme si ji řekli, byl poslušným synem saského vévody a pozdějšího krále východofranské říše sídlící v Sasku, Jindřichu Ptáčníkovi. Od jediné bitvy u Prahy v roce 929 se již nikdy nijak nepostavil proti nadvládě Sasů, tedy Germánů. A právě vliv německých biskupů, kněží a prelátů byl o ním spouštěným, spouštěcím mechanismem katolického zboštění a popularizaci knížete svatého, který byl poslušným synem německé křesťanské církve. A jak dosáhnout toho, aby se z celkem bezvýznamného knížete malinkého českého knížectví v okruhu jen 30 kilometrů od hlavního sídla Prahy stal celoevropský uznávanou svatou celebritou? Tehdy existovala jen jedna cesta začala se šířit legenda o jeho zázracích a až o neskutečné zbožnosti, kvůli které odmítl i penit manželské povinnosti a žil s manželkou jako se A jdeme historii dále. Přenesení Vácovova těla pražským biskupem a se všemi církevními podstami uložení na svatém místě pod podlahu se tehdy naprosto rovnalo dnešní kanonizaci, tedy svatořečením, čili prohlášením za svatého. A to se také stalo. Existují doklady. Jen několik let po pohřbení, jeho pohřbení do kaple, začaly v církevním prostředí vznikat první dochované svatováclavské legendy. Vědecky se to nazývá svatováclavská hagiografie, což je soubor legend, tedy náboženských životopisů svatého Václava. Jsou dodnes nenahraditelným pramenem pro nejstarší dějiny českého státu. Jsou v naprosté většině psány latinsky a jen malá část z nich je psána staroslověnštinou. Tyto církevní legendy pak byly hlásány při všech bohoslužbách, i když tehdy byly v latině, ale aby se kůl svatého Václava co nejvíce rozšířil mezi lid poddaný, byly překládány do tehdejší češtiny, tedy staroslověnštiny, a čteny na závěr mše tak, tedy staroslověnsky, aby jim každý v kostele rozuměl. Jedině tímto způsobem se tehdy mohlo něco dostat do hlav velké počtu lidí, neboť v té době byla návštěva kostela při bohoslužbě nepsanou povinností. A mnohdy i psanou. Já jsem se zmínil o legendách, které k popularizaci světa napomohly, ale ještě jsem se nezmínil o další z nich, a to je Gumpoldova legenda. Je to latinsky psaná legenda z poslední třetiny desátého století popisující křesťanský pohled na život, konání a mučenickou smrt Václava. Legenda byla sepsána mantovským biskupem Gumpoldem na přímý rozkaz císaře Oty II. a nebyla z této italské církevní oblasti poslední. Je to takzvaná Laurentiová legenda z přelomu 10. a 11. století, sepsaná mnichem Laurentiem, česky se to překládá jako Vavřinec, v klášteře na Monte Cassino, který se později stal arcibiskupem v Amalfi. Z celé řady těchto legend všechny líčí zázraky a cnostný život světce je velmi těžké a možná, že nemožné získat odpovídající zdroj první z těchto legend, neboť ty pozdější evidentně čerpají z nějakého původního zdroje. Dušan Třeštík, přední náš historik, dokonce přišel s originálním řešením. Předpokládá totiž existenci nedochované latinské legendy, ze které později čerpali autoři všech legend 10. a 11. století, ovšem s výjimkou legendy Gumpolda. Takže se podívejme, jak jej představovala církev. Ještě musím zopakovat, že chronologicky první legenda po jeho smrti, takzvaného Kristiána, se nikde nezmiňovala ani o jeho cnostném a mravním životě, ale ani o jediném zázraku, kterým se pozdější katolické legendy jenom hemží. Kristian naopak psal o tom, že Vásav byl velmi statečný, nebál se bitev a mnohých se i jako kníže přímo účast. Psal i o tom, jak se dokázal na neposlušné vladyky rozčílit a již jsem říkal, že neváhal vytáhnout vojensky proti zbouřenému knížeci, knížeti malého kouřinského knížectví a porazil jej. Dokonce se v jedné legendě objevilo, že došlo k jejich vzájemnému osobnímu souboji. Fakt, že Václav byl bojovníkem, dokazuje výzkum jeho lepky profesorem Emanuelem Vrčkem, který uvedl, že na ní bylo několik zhojených ran, pravděpodobně od meče či dýky, a to se jaksi se světeckým životem neschoduje. Domnívám se, že Kristiánova legenda je pravdě a skutečně živém člověku Václavovi nejblíže. A teď těm pozdějším najednou se objeví všim zázrak. Jedná se právě o již zmiňovanou bitvu s kouřinským knižátkem Radslavem. Kristian uvádí jen, že jej Václav vyzval na osobní souboj a Raclav po několika okamžicích zjistil, že na Václava prostě fyzicky nemá a tak se mu vzdal, aby nebyl zabit, k čemuž by jistě došlo, kdyby byl v boji pokračoval. Je to na nejvíc pravděpodobné a logické. A nyní se podívám na to, jak to líčí pozdější církevní legendy. Podle nich Václav skutečně vyzval Raclava na osobní souboj na místě, které se dnes, tedy obec, která tam vznikla, jmenuje Přistoupím. Mimochodem stojí tam Václavova barotní plastika tam v té obci přistoupím. Jakmile se, a je to nedaleko Lipan, jakmile se tedy Raclav hotovil k souboji, uvádějí legendy, objevil se na čele zbožného Václava zářící znamení kříže a dvěma anděly kolem něho. Proto Raclav padl na kolena a pravil. Přistoupím na všechny tvé podmínky. Proto ono pozdější vesnice, jméno vesnice přistoupím. A další zázrak, který se později napsal. Stalo se to na královském dvoře Jiřicha Ptáčníka, kam se musel, vždy každý z pokořených vladařů dostavit a skládat účty, který se opět pokořit na sněm. Václav se nějak opozdil a ptáčník, mimochodem historické materiály o něm hovoří jako o neobvykle prchlém člověku, který klidně probodl číšníka, když mu potřísnil jiné roucho. Tak tento ptáčník se strašlivě rozlobil, že si Václav dovolil Nedostavit se na směn, na, směn na, na sněm včas a přikázal, aby mu nikdo po příchodu neprojevil úctu a všichni zůstali sedět. Jenomže pak se náhle mezi dveřmi objevil Václav, a král Jindřich ptáčník jako první vstal a vyšel mu stříc, aby se s ním úctivě pozdravil. A proč? Jinu? Václavovi se při vstupu do sálu opět nad hlavou objevil zlatý kříž a po jeho bocích dva andělé, kteří dokonce králi hrozili. Představte si to. Po skončení sněmu ptáčník otevřel královskou pokladnici a nabídl Václavovi, aby si vybral, co chce. Václav si vybral relikvi, relikviář s ostatkem ruky svatého víta, pro který dal postavit rotundu svatého Vítan na pražském radě. Vysvětlení tohoto zázraku bylo hledáno ve zlatém nánosníku ve tvaru kříže na Václavově přílubě. Známe jej, ten nánosník a tu přílubu podle jeho sochy na Václaváku. Ale Václav ten nánosník nikdy neměl. Ten je mladšího data. A pak jsou popisovány další a další zázraky po jeho smrti a je připomínáno, že osvobozoval tehdy zcela běžné otroky, rozbíjel pohanské modlo služebny a pomníky, sám ještě za tmy chodil pracovat na vinici, sám také ještě za tmy chodil víno šlapat a další a další až neuvěřitelné věci. A všechny se objevily až v mnohem v pozdějších legendách. Jak jsem mi řekla, to té úplně první dochované, tak říkajíc Kristiána, se nepíše ani o jediném zázraku, ani o jediném činu, kterými se pozdější legendy s největší pravděpodobností účelově doslova předhánějí. Zásluhou v křesťanské církve německého původu se skutečně stal svatý Václav českou dlouhatrvající a řekl bych nikdy nezahynuvší legendou. Pro německou církev, ale pro německý národ je svatý Václav symbol podřízenosti a poslušnosti. Jeho odkaz byl později a zcela logicky zneužit nacistickými Němci, kteří právě v něm viděli, jak by měl vypadat správný Čech. Poslušný, neodbojný, pracovitý ve prospěch říše a v každém případě loajální k vládnoucí vrstvě a národ. V době protektorátu Čechy a Morava byl jeho portrét vytisknut na pětitisícové bankovce, tehdy to byla nejvyšší bankovka. Ostatně jako i dneska tady u nás. Za okupace byla vymyšlena cena Svatováclavské orlice, což bylo nejvyšším vyznamenáním pro Čechy, kteří udělali významný čin pro říši, nebo s ní dlouhodobě kolaborovali. Eh, vzpomeňme na to, že tuto svatováclavskou orlici dostal i Emanuel Moravec, jeden z největších kolaborantů v naší historii. A dnes se opět obnovilo jakési svatováclavské vyznamenání a opět je určeno lidem, kteří se zasloužili ho stát. Ale jaký stát? Čí? Všech lidí? Otázek je mnoho a za mne jen mohu prohlásit, že mne svatováclavské současné vyznamenání strašlivě připomíná onu protektorátní svatováclavskou orlici. Každopádně za pouhých deset let vlády na malém českém knížectví se stal svatý Václav největším symbolem české státnosti. Ať už to bylo jak tělo jako symbol české státnosti svůj ohromný smysl má. Skutečně má. Od instalace sochy Václava Myslbeka na druhém největším pražském náměstím, nesoucí jeho jméno, to největší náměstí je Karlovo, se vždycky, když bylo českému národu nejhůře, schromažďovali protestující lidé, aby i s pomocí svatého Václava nenechal zahynouti nás, ni našich potomků. A proto je dodnes osobnost svatého Václava velmi důležitým fenoménem, byť byl ve svém skutečném životě jakýmkoliv. Jak už jsem několikrát říkal, kníže Václav vládl jen malému knížectví, které bylo menší než současný český kraj, v okruhu 30 km od sídelní Prahy. Tím, kdo vybudoval český stát již tehdy, a to v podstatě do podoby současné České republiky, ale mnohem větší ještě, byl člověk, kterého katolická církev proklínala a dala mu přídomek ukrutný. Ano, je řeč o s největší pravděpodobností nevlastním bratrovi Václava, knížeti Boleslavovi I. zvaným ukrutný. A tak se na něho podívejme opět podrobněji. S největší pravděpodobností se narodil v roce 915 v Praze, v Ratislavovi a Drahomíře, a zemřel pak opět s největší pravděpodobností 15. července roku 972. Vzhledem k velmi malému množství písemných zpráv z té doby se o životních datech jak narození, tak i úmrtí dodnes vedou debaty. Z hlediska otce Vratislava měl známého staršího bratra Václava, ale my víme, že byl nevlastní, neboť jeho matkou nemohla být drahomíra prokazatelná matka Boleslava, a dále pak mladšího bratra Z Pitihněva, ale ten, tedy tam byla matka Drahomíra taky u něj, ale ten s největší pravděpodobností zemřel již v dětském věku, protože se o něm později nikdo v legendách nezmiňoval. Z manželství Vratislava a Drahomíry pak ještě vzešlo několik dcer, ovšem známá je pouze Přibyslava. O ní již datum narození není vůbec známé, zemřela zřejmě v roce 938 a byla blahoslavena. I Kristiánova legenda o ní hovoří poněkud zmateně například při přenesení těla jejího bratra Václava. O Přibyslavě Kristiánova legenda hovoří jako o vdově, ale při opětovném pohřbení ostatku Václava v Praze již tato legenda o ní hovoří jako o řeholnici. Jako taková se pak stala významnou a proto byla blahoslavena, což je jakýsi předstupeň k prolášení za svatou. Přibyslava ale mezi České svaté nikdy nevstoupila. Kristiánova legenda dále uvádí, že i Boleslav byl na výchovu svěřen babice Ludmile jako starší Václav, ale někteří historici, například Václav Novotní, se domnívá, že tato zpráva není příliš spolehlivá, neboť legenda vznikla až mnoho let po těchto událostech. A nyní se musím zmínit o prapůvodu řevnivosti mezi Václavem a Boleslavem a proč se klonuji spíše k názoru historika Novotného nežli ke Kristiánově kronice. Podle historiku se matka Boleslava Drahomíra odmítala podvolit nad vládě Sasů, ale i německého kléru, na rozdíl od její tchýně Ludmily, která byla zaměřena nejdříve na Bavorsko a po přenesení moci na Sasko, včetně víry a prelátů, tak se k němu přimknula. Proto spolu obě ženy soupeřily a byly mezi nimi obrovské nesváry v době jejich společného regenství před nástupem Václava na trůn. Později katolické církevní kruhy tento fakt zmanipulovali tím, že mezi Ludmou a Drahomírou probíhaly náboženské spory, přičemž Drahomíru označili za vyznavačku pohanství. Zřejmě mu tomu tak nebylo. Byly to spory politické a dalším směřování malinkatého českého knížectví. A jelikož Drahomíra nebyla matkou Václava, byl svěřen do východy prosazky smýšlející babičky Ludmile, která jej vychovávala v tomto směru politiky stát. Boleslav byl vychováván a politicky formován matkou Drahomírou, což se projevilo od mládí, když se spolu právě o politickém směřování hádali s Václavem, což vyústilo ve smrt Václava. Historik Václav Novotný se také domnívá, a já mu dávám za pravdu, že dlouhé politické, ale také velmi tvrdé boje o pražský stolec a vládu nad knížectvím mezi matkou a babičkou, které trvaly od roku 921 do nástupu Václava na knížecí stolec, stolec v roce 925, nenechali na Boleslavovi stopy, neboť byl ještě příliš mladý. Tudíž závěr. Kníže Václav byl odmala ovlivněn svou babičkou Ludmilou, ke smířlivému a vazalskému vztahu k vládci východofranské říše a Boleslav byl od dětství ovlivněn svou matkou Drahomírou k odporu a nad, k, k, k nenávisti k Sasům a Jindřicha Ptáčníka. Takže podstata sporů mezi Václavem a Boleslavem měla původ v rodinných vztazích. Pochybnosti existují i o založení Boleslavského hradu. Kosmas tvrdí, že hrad Boleslavův a tudíž založení města současné staré Boleslavy byla dílem právě knížete Boleslava a to ještě dříve, nežli usedl na knížecí stolec. Někteří historikové, ale i archeologové však tvrdí, že hrad, později nazván Boleslavovým a tudíž i město starou Boleslaví, založili již v první, tedy děda Boleslava, někdy v době své vlády, která trvala od roku 894 do roku 1915. V roce 994 až 995 probíhal ve Staré Boleslavi dlouhodobý záchranný archeologický výzkum a archeolog Jaroslav Špaček odkryl v, v základech hradební zdy ovepínající Boleslavu hrad takzvanou plentu, což je kladení plochých kamenů na tehdejší Maltu, dalo by se říci, a to přesně ve stylu doby Spitihněva I., takže je zcela pravděpodobné, že Boleslav skutečně hrad jen zvětšil a lépe opevnil. Dodnes se zachovala část původní hradební vzdi, ovšem pouze v základech, protože v roce 1351 dal pobořené hradební zdi hradu Boleslava opravit tehdejší moderní metodou císař Karel IV. Podle pověsti dal Boleslav za úkol svým poddaným postavit hrad, a hradební zdy podle římského způsobu, tedy z kamene na Maltu. Ale stařešinové se mu vzepřeli s tím, že to nikdo z nich neumí a že mu hradby opevní tradičním slovanským způsobem, tedy palisádami a dřevěnými zaštipíčatělými kůly. Na nechal Boleslav všech pět stařešinů postavit do řady těsně vedle sebe a jedním sekem svého meče popravil čtyři z nich. Ještě mi budeš tvrdit, že nedokážete vystavět hrady hradby a hrad podle římského způsobu? Zeptal se posledního přeživšího stařešiny. A hradby z kamene i hrad byly postaveny. A tady ještě dlouho před střetem s Václavem se rodilo jeho přízvisko Boleslav I. Ukrutný. Ale o tom, jak to všechno pokračovalo, si řekneme opět za týden v neděli ve stejnou dobu. A já jsem přesvědčen, že do toho příštího 52. části, do toho příštího dílu, do 52. části, se mi vejde všechno až od českých knížatech a to až do doby prvního českého krále, protože o českých králích už tady jedno, jeden cyklus můj existoval a já jsem se chtěl nyní doplnit tento původní cyklus, který je v našem archivu, a proto jsem se zmiňoval o těch českých knížatech. Takže příští týden bude poslední díl, 52. 52. část ohromně dlouhého cyklu Nejstarší říše svět.